Ahoj, zdraví vás třeba u 17. dílu PC Data programku a dnes budeme měnit procesor. Pro začátek, než začneme procesor měnit, je potřeba si ujasnit pár věcí, abychom procesor vůbec vyměnili. Nejdůležitější roli při výběru nového procesoru pro nás hraje patice procesoru neboli anglicky socket. Pokud vybíráme procesor, tak musíme vybrat základní desku se stejným socketem. Do odlišného socketu prostě procesor nepřipojíme a ani tam třeba nebude pasovat. Sockety si můžeme rozdělit na dva největší výrobce a tím je Intel a AMD. Každá firma má své sockety. V případě AMD jsou dnes nejvíce používané sockety FM2, FM2+, AM1 a AM3+. V případě Intelu je to socket 2011, 2011-3, 1150 a 1151. Takže pokud budu mít základní desku se socketem 1151, musím si koupit procesor, který je do socketu 1151 určen. Žádný jiný tam pasovat nebude. Tahle základní informace nám pro úspěšnou výměnu stačí. Takže procesor se ve většině případů nachází na levé horní straně základní desky vedle operačních pamětí a nad PCI sloty. Na procesoru je připevněn chladič s větrákem, který je utáhnut k desce 4 plastovými úchyty. Tento chladič je originálně dodávaný k většině procesorů od Intelu, ale dají se koupit i jiné chladiče, většinou lepší, které mají jiný tvar a jsou jinak připevněny, například obyčejnými šroubky. Princip sundání chladiče je ale jinak stejný. Po případě ke každému chladiči je dodáván návod k jeho připevnění a odejmutí. Nyní si povolíme úchyty směrem, který nám ukazuje malá šipka. Pokud se úchyty nedají povolit rukou, lze je povolit šroubovákem. Ale většinou se rukou povolit dají. Šroubovák používáme tehdy, když se nám třeba prsty nevejdou mezi úchyt a součástky základní desky. Jakmile máme všechny úchyty povoleny, tak odpojíme napájecí konektor od větráku. Teď už můžeme sundat chladič z procesoru. Pokud nejde vytáhnout na první pokus, tak zatáhneme za všechny úchyty, abychom je postupně uvolnili ze základní desky. Nyní už vidíme samotný procesor. Normálně je ještě mezi chladičem a procesorem nanesená teplovodivá pasta, ale tu já jsem setřel ještě před natáčením, protože už byla stará a zaschlá. Pokud ale chladič sundáte vy, tak starou teplovodivou pastu setřete taky, protože ta už potom nebude mít dobré vodivé vlastnosti. Teď abychom uvolnili procesor, tak přitlačíme tuto páčku směrem k základní desce a povolíme ji. Nyní se nám uvolnil kastlík, ten otevřeme a můžeme vytáhnout samotný procesor z patice. Tato černá patice, neboli socket, který zde máte možnost vidět, je starý socket LGA 775, do kterého pasují procesory Intel Core 2 a další. A právě procesor, který jsem vyndal, je Intel Core 2 Duo H4400. Tenhle procesor se už také řadí mezi staroušky. No a teď si ukážeme, jak vložit procesor zpět do socketu. Na jednom rohu procesoru je nakreslená šipečka a u socketu je levý dolní roh seříznutý. A právě procesor vložíme do socketu tak, aby se šipečka nacházela u seříznutého rohu. Tak toho máme správně vložený do patice. Zavřeme kaslík a připevníme ho páčkou. Na páčku je potřeba trochu více zatlačit, abychom ji připevnili. Zde nevadí, když použijete více síly. Jakmile máme hotovo, naneseme na procesor pastu. Jelikož já tento počítač nepoužívám, tak pastu nanášet nebudu, ale ukážu vám zde video, jak se to dělá. Je několik metod, jak pastu nanášet. Tahle metoda je asi nejlepší. V popisku videa budete mít odkaz na celé video s nanášením pasty i se všemi metodami. Připevníme si chladič. Všechny jeho úchyty otočíme doleva proti směru šipečky. Chladič položíme na procesor s úchyty nasměrovanými do děr, které jsou na základní desce. Úchyty už neotáčíme, ale jen je pořádně zatlačíme do desky, aby se nám procesor s pastou pořádně připevnil k chladiči.
Na závěr už jenom připojíme konektor ventilátoru k základní desce a můžeme spustit počítač. Pokud se počítač spustí, procesor jede správně a pokud ne, tak logicky něco není v pořádku. Ještě přidám malou informaci na závěr. Pokud to není potřeba, tak se nedoporučuje často procesor měnit, protože každým jeho vytažením z patice se opotřebovávají jeho kontakty. Nestalo by se snad, že by procesor přestal úplně fungovat, ale jeho komunikace by se mohla trošku zpomalit. Pokud ale procesor nevytahujete každý druhý den, tak se ničeho obávat nemusíte. Naopak doporučuje se jednou za čas sundat chladič, setřít z něho starou pastu a nanést novou. Zlepší se tím tepelná vodivost chladiče. Výměna pasty se doporučuje dělat jednou za 2 až 3 roky. To je ode mě vše, děkuji za slednutí a loučím se s vámi.